Ale jdeme teda na další novinku. Nvidia plánuje na nějaký další grafické karty. Máme tady insider info, že by 7. prosince měla na trh přijít nová RTX 2060. Říkáte si, to je divný, tahle grafika už je na trhu nějakou dobu. Nvidia plánuje pravděpodobně refresh, kde byste tam měli vyšší grafickou paměť, protože RTX 2060 má tykon 6GB grafickou paměť a to úplně nestačí, takže by to chtěli udělat trošku víc do budoucna. A když se podíváme, na jakým výrobním procesu se vyrábí tahle řada Turing, tedy řada RTX 2000, tak je to u TSMC na 12-nanometrovém procesu, což je teda starší proces a já si myslím, že chtějí toho právě využít, nebo že chtějí využít toho, že tenhle výrobní proces není zas tak obsazený. Když si to vezmete, tak třeba automobilky často využívají ty starší výrobní procesy, tam jim stačí, já nevím, třeba těch 28 nanometrů a tak dále, možná i míň. A potom tady máte Apple, Qualcomm, Intel, který právě to směřují hodně na ty nejnovější výrobní technologie, 5 nanometrů, 3 nanometry a tak dále. Takže dávalo by smysl, že by Nvidia tohle chtěla využít, přinést nějakou skladovou dostupnost a chtěla by obnovit tu RTX 2060. Zároveň teda s vyšší grafickou pamětí, aby to bylo aspoň trošku zajímavý. No a stejně tak se potom plánuje, ale spíš až na příští rok, obnova nebo spíš další verze grafických karet RTX 3070 Ti a RTX 3080. Zase by se tam zvýšila grafická paměť, protože dneska, když sledujete nebo se podíváte na recenze těle grafických karet a srovnáte to s AMDčkem, tak často se recenzentům nelíbí, že tam je nižší grafická paměť oproti AMDčku. U RTX 3070 Ti je 8 GB, 3080 má 10 GB, ale potom AMDčko má 16 GB grafické paměti. A dneska jsou hry, které už tuhle grafickou paměť, no nechci říkat, že dokážou využít, zatím ještě úplně ne, ale jsou hry, kde vám to hlásá, že jste třeba na limitu 10 GB grafické paměti, tudíž rozhodně není dobrý tam dává takovouhle nízkou grafickou paměť a je lepší tam dát víc, aby to bylo dělané třeba i na hry, které přijdou za 2, 3, 4 roky. Takže nějaký refresh bychom mohli dostat, jsem na to zvědavej. Přemýšlím, jestli jsem tady něco chtěl zmínit. Tohle by teda mělo být tyhle grafické karty, které jsem teďko říkal, 3070 Ti a 3080, by se taky měly představit v prosinci, spíš až ke konci, ale potom by oficiálně měly vyjít až další rok byste je mohli pořídit. Každopádně ta RTX 2060 by měla být skladem a v prodeji už začátkem toho prosince, tak tohle když tak vyhlížejte, pokud scháníte grafickou kartu, mohli byste nějakou ulovit. No a Nvidia plánuje ještě jednu grafickou kartu vypublikovat, zveřejnit, a to bude nějaká grafická karta pro laptopy. Bude to čip GA103, o kterém se v médiích v poslední době docela dost mluví, tak se hodně spekuluje nad tím, co to nakonec bude. A pravděpodobně to bude čip do výkonných laptopů, protože když se podíváte na konkurenci, AMDčko nedávno vydalo grafické karty taky do laptopů, jako je třeba RX 6800M. To je jejich nejvyšší model, který konkuruje RTX 3080. No a výkonově, když tady dám kameru doleva, tak je to grafická karta, která se dokáže určitě srovnat s tou nejvýkonnější RTX 3080, co Nvidia má. Tudíž to se Nvidia nelíbí, že jim AMDčko šlape na paty. Zároveň vy tam máte srovnatelný výkon, ale za nižší cenu, protože laptopy, které mají tuhle AMD grafickou kartu, jsou potom o nějakých třeba 5, 6, 7, 8 tisíc levnější, jsem koukal, než právě ty laptopy s Nvidia grafikou. Takže šlape jim na paty jak AMDčko, tak ale i samozřejmě Apple. Když jsme si nedávno ukazovali nebo dávali takový první dojmy ohledně Apple M1 Max chipů, tak jsme si říkali, že Apple srovnával výkon s RTX 3080 na Razer laptopu a měl ještě vyšší výkon. Samozřejmě potom tam byl laptop od MSI, který měl ještě tu grafiku trochu výkonnější, 150 W tuším, a tam už to M1 Max nepřekonal, ale zase jim obrovsky šlapou na paty a takhle se roztočila ta spirála, že se firmy navzájem budou předhánit, kdo přinese lepší výkon, a to je samozřejmě vždycky dobře.